Jej, tak jsem na rybách. Tentokrát jsem si řekl, že i natočím video. Ale je to tu úplně plný, takže snad najdu nějaký místo, jdu si vzít věci a zvu se na nějaký místě, až vyberu, takže zatím čau. Jsme tady, vidličky už mám nachystaný. Jdu vám ukázat, na co budu chytat. Tak první prut, zatím si rozdělám jeden. První prut, tady mám metod feedrový krmení, už jako hotový metod feedrový krmení. A k tomu hodím kukuřici tady, jo. Ale nebudu to dát pod háček, dám to prostě normálně na háček. Tak. Já jsem tam metod feedrový krmení, dám si to do té formelky. Tak to mám v té formelce. Teďka to dám do toho krmítka, nebo teďka tam to krmítko dám do té formelky. Pořádně to tam namáčknu. Vyklopím a už můžu nahazovat. Tak a tady na to počkejte, já zase upravím. A tohle dneska budu chytat, takže na jeden prut. Ten si hodím prostě někde tady, musím rovně, akorát že nemůžu házet jako přímo úplně vzduchu, protože jsou tady kabely a minule jsem to povedlo přehodit, když jsem tady byl. Takže vůbec nechám nahazovat. Jako problém. Ale asi to hodím jako fakt kousíček od břehu jako a budu to dát nahazovat víc tady doprava, takže jo, tak a přistačí. Jsem si nedal pozor na to, kdy to spadlo a řekl bych, že už to bude na dně. Ustám ten prut, upravím si to. To tady sice trošku na kamenech. Jo, ty vidličky fakt nešli zapíchnout. A ten metod feeder bych mohl teďka dopoledne zabrat a druhý prut dám normálně na boilies. Uvidíte, co tam dám. Teďka nevím, jako podle toho, kolik ryb dneska chytnu, tak udělám video, protože zítra odjíždím na Berounku, takže jsem si říkal, že buď bych to dal, buď dám prostě dvě normální videa, jedno z Berounky a jedno tady odsaď. A nebo prostě to, jo, teď já sem budu dávat vlastně popku a k tomu dám PVáčko. Jsem zapomněl, co to chci vůbec dát. Mám to nový návazec, hned vám představím. Dělám prus. No, tak tohle je můj návazec vlastně. Nevím, jestli tam je cokoliv vidět, protože mám tam kazenom helikoptéra. A jo, a tady jsem, budu mám tady takovou píchátko. Tam dám ananasovou popku, hned vám ji ukážu. To je ona. Je to 16, snad bude dneska fungovat, mohla by. Hele, záběr. Co to napnu. To je docela pěkný záběr. A nic. Dobra. Musím vrátit. Tak k tomu návazci. Jsem hezky se to rozděl, tady to mám. Je to taková prostě popka.
trošku dám, zase napíchnu pod háček. Jo. Já tady mám připravenou z domova, jsem si tady udělal PVAčka, udělal jsem si jich 5, to bude stačit na dnešek. Tam zkusím, kdyby nefungovala popka, tak to... Pitík nějaký vlhkej, to mě trošku děsí. Teda jako, že tam jako vevnitř v tom pitíku jsou nějaký vlhký. Jo, takhle. Jo, a nahodím tam dala, mám tam 60 olůvku, myslím si, že tady to bohatě stačí. A budu tam hledat zase taky kousek, jako no. Protože nemám ani jinou možnost, jako když jsem to přehodil jako minule, tak to nebylo moc dobrý. Jo, fakt, jako mám to fakt kousíček, jo, všechno. Snad ty ryby dneska by mohly být kousy od břehu. Mě to budu doufat. Tady vyskočila přímo přede mnou, jo, takže, jak říkám, oni u toho břehu budou. Dobrá, tak oba dva prty nahozený, ozvu se vám, až bude nějaký záběr nebo nějaká ryba, tak zatím čau. Tak jsem chvilku od toho záběru, co jsme měli, jako fakt chviličku, třeba 5 minut, tak jsem to šel zkontrolovat, až mi to bylo divný, protože jsem si říkal, že zase jako neříkej mi, že zase kdyby si to ten kapr vzal, tak mi neříkej, že tam zase nepede jako třeba kolem a nevezme si to zase to, anebo že jezdí taky v hejnu, takže tam bude i víc těch kaprů. Tak se tam jdu podívat a co, hádejte třeba na háčku, úplně nic. Takže tam hodím červa a nevím, jaký jsou ty dobrý, myslím, že by to měly být ty, hele, jo, ty jsou ještě dobrý, jo, tak ty jsou ještě hodně dobrý. To jsem čekal, že už mi trošku vychcíp, ale mám barevný červíky, což je úplně fajnový na to rybaření. Jo, a dám si to jenom na tu špičku, dám si 2. Zda na špičku toho háčku, dám si 2 na špičku, tak. A ještě jednoho, dáme tam třeba klasicky od toho bílého. Má takový spíš do žlutého, no a řekneme, že bílej. A jaká mi vypadl z ruky, ale já ho naštěstí vidím. All right. Tak mám ho tam. Zajďte se, že mi dneska přijde kontrola, jako tradiční. Vlastně jste nebyli zatím ještě ani u jednoho videa, nebo vlastně jste nebyli zatím, já už jsem měl tady za ten rok Control 5, takže až takhle zase mnou špatný je. A víc mám štěstí na ty kontroly, jak se mi to rozpadlo, výborně. Mám větší štěstí na ty kontroly, než na ty ryby, jako, že tak. Tak. Tak a je to tam. Povolím pojistku. Trošku přitáhnu. Tak. Nahozíno, teďka se jde zase čeká na záběr, asi jdu dělat ty červy, protože nemůže zase každou chvilku vyrazit na tom velký štěstí. Jsem tady radši do krabičky, ještě tak můžu z té krabičky tohle. Tohle si tam dám dovnitř, ať neplýtvám tím kamením tolik. Tak, sám uzvu se při rybě, nějaká dobera. Jo, tak by to bylo moc fajné. To by byla nějaká ryba. Dneska by to mohlo brát, pač jako jsem v podstatě nahodil a do minuty, jako vlastně, co jsem to měl nahozený, tak mi hned zabrala, jo. Tak tady budu mít deštník, takže tady budu mít přístřešek. Takže tady nebudu úplně to na ráně, že dobrý. Nebo ne na ráně, šmara, ale prostě hrozně svítí to sluníčko. Teďka začal foukat docela hrozně příjemný jako takový vánek. A je to fakt extrémně příjemný. Tamhle si slyším ty PVAčka. Jo. Aby to bylo dobrý. Dneska jsou 2 baterky a dneska by to video mohlo být dlouhý.
A mohli bychom chytit nějakou rybu, jestli ne, tak to bude špatný. Byl by asi smutný hodně. Protože když mi přišel záběr do minuty, to... A tady... Soused měl tyka záběr. Ale nic. Ká, budu čekat. Budeme čekat. Zdej postavit dešník, aby na mě nesvítila. Protože moc nemusím to sluníčko, takže tam hodím timelapse a jdu to postavit. Hodit přímo vedle kurty, teda tady jeden jako jsem už jako přazoval. Teďka tam furt je. No, už není tak cítit. Takže jdu tam dát novou a tam dát i nový tajováčko a tak. Teďka tam dám novou kuličku. No do vody. Mám dvě řidi, tak se vrátí. To už nebude dobrý. Taky dobrý. Studenou kolu. Má a koukala jsem a má měla otevřenou. No říkám studenou kolu. Tak až jsem půjdu. Jo. Jo. Kaniška posraná. To tam takhle. Tam nahodím. Jo. Teda. Musí to dále koda a hodit nejde. Teď to je pěkně vyjebaný. Napnu. Teďka druhý. Mám to jako skoro celý sežraný jako. Mě fakt jako, nevím, mě to tam nějak jako nevydrží vůbec. Mně se tam přijde, že asi vyměním jako tu, asi vím. Vyměním návazec, protože to už je znova, co prostě ty ryby se vůbec jako tam nepíchnou. Jako mě přijde, to vždycky jenom sežerou a prostě nepíchnou se. A... Zkusím nám hodit tohle. To je návazec, který se skládá ze dvou háčků. A mohlo by to být dobrý přímo tady na to. Akorát, že to musím převázat celý. Už trošku víc na hovno, ale... Aspoň to, že se ozvaž to převážu. Tak se můžete všimnout, právě sedím na zemi. Prostě na jeden háček, ten dám na ten spodní. Tak tam dám kukuřici normálně zase. A nakonec dám z dva červy.
Jo. Jsou tam jako, nevím, mám tam ty šestky háčky. A k tomu tam dám teda toho červa. Takhle ty kukuřice. Červy mám tady. Jím tam červy. Tak stačí jeden. A tady mám žížaly a teďka tam a na ten druhý dám žížalu. Jo, takže. Jo, takže takhle to tam dám, tak tam hodím to červa. Mám třeba tady toho. To sem do krabičky. Hodím to tam pod to, hodím to tam k těm ty žížele. Jo, takhle to mám. Prostě jenom tam takhle. Teďka vezmu tu formelku, dám si tam krmení. Tak, ještě trošku. Teďka to vezmu. Teď to vezmu a já tam namáčknu. Vždycky pořádně zmáčknu. Takhle vykoupím na tu zem. Teďka vstanu. Vezmu si to. A můžu to nahodit. Tak. Spadla tady. Tady docela mělko tady na tom místě. Myslím, že to je nějaký hřbet. Jdím to tam. Myslím si, že to takhle můžu nechat. Myslím si, že bych měl. Jo, mám to povolený, ne? Já mám. Tak to tam nechám. Ozvu se vám při záběru, nebo až zase budu vám chtít něco ukázat. Nebo říct. Nic, vůbec nic. Ani záběr už jako je docela dost, nebo jako dost. Takhle, už jsme tu docela dlouho. Furt nic, úplně bez záběru. Jako vůbec to nebere. To úplně na nic, teďka jdu přehodit prut. Co? Ještě tam zamotaný, tak to není ani divu, že mi nic nebere. I když zase jako to jako ta kukuřice je vidět, prostě mě nevím, já nevím, čím to jestli mi padá, nebo jestli prostě, nebo jestli to tam fakt ožírají ty ryby, nevezmou to úplně, já nevím. Protože tu kukuřici mám úplně po každý, je ožeraná. A tentokrát je ožeraná i ta žížela. Aspoň to tak vypadá. Je ožeraná. Zkusím to tam napíchnout takhle. Jo, aby tam byla fakt ta kukuřice stagla na tom háčku. Jo. Tam červy. Když tak bych potom změnil návazec, zkusil, nevím, co bych tam asi zkusil dát už jako. Fakt nevím, co tam dávat na to, jako aby něco vůbec jako zabralo. Protože ty jako ryby to ani jako nechtějí, nebo jako chtějí to žrát, ale nechtějí to jako vzít do té jako huby úplně, no.
Nebudu tam dávat ani to krmení. Do toho krmítka. To seru. Ještě hodinu tam. Tam nahodit bez toho krmení. Něco už mu udělá na popku, tak nic, tam jako nebylo ani pípnutí. A zkusím to dát blíž k břehu, takže... Jo, třeba fakt takhle, takhle jsem to měl minula. Já se zase na to nesoustředil, mám to úplně celý povolený. Tak jsem to měl nahozený minule a zabral mi hned jako do té minuty. To byl hned ten první nahoz. Víc povolen. Brzdu utáhnu normálně víc, takže já trošku to přitáhnu. Tak. Myslím, že takhle to bude stačit. Vidím, jestli něco zabere. Kdu jenom čekat. Já jsem chvilku i příposlech daný, ale to bylo z toho důvodu, že jsem šel trošku dál od prutu. A to vždycky ještě takhle pípne. Ale teďka zase nic, takže teďka budu čekat, jestli náhodou něco nezabralo. Bylo by fajn, kdyby něco zabralo a konečně jsme chytili nějakou rybu. Páč jako ani sousedi tady nic nechytají. Je to docela parta a všichni jsou Ukrajinci. Ne, že by to bylo špatně, ale jenom říkám národnost. Je jich tu aspoň 7. Tak, nikoho to nesere, samozřejmě. Aspoň teda mě, ne. V pondělí nebo na rybách, až budu natáčet z té řeky, tak vyzkouším nový naviják. Budu si kupovat teďka jeden zatím. Vyzkouším ho. Budu si Mivardy Omikron. Zkusím ho, jestli... Jestli je dobrý, dám si tam citrus, nebo vlasec, který je citrusový, nebo prostě citronový, takový má barvu, jako tu svítící zelenou, nebo žlutou svítící. A když uvidíme, snad ten nový naviják bude taky dobrý a snad dneska je co chytneme, jestli ne, tak už já nevím, co mám dělat, protože abych chytnul tu rybu, páč jako. Já fakt nic nechytám, já byl už na několika vyprávě za tím, co jsem chytnul, tak když jsem tu byl o Velikonoce, tak jsem tu byl, to bylo právě hned to velikonoční pondělí a to jsem teda chytnul jenom kapra, co jsem nenatáčel. No. A teďka jako vůbec myslel, že jedu sem jako s tím domněním, že stají něco chytnul. Vůbec nic, jako pak jsem byl hodněkrát na rybách od toho posledního videa, ale vůbec nic, žádná ryba. Vůbec. Myslím, že jsem snad chytil možná jedno tlouště. Jo, a jinak nic, vůbec. Ani trošku nebere to. Nikomu tady, nikoho nevidím, že by tady tahal nějak rybu. Jo, je tady fakt výhled snad na všechny rybáře a nikoho nevidím, že by tahal rybu, takže to asi fakt bída, no. Snad se ozvu při nějaký rybě. Byl bych moc rád, kdyby nějaká ryba přišla. Vlastně zapomněl jsem zmínit, že mám nový batoh od Mivardy a koupil jsem si ho ve VK Fish Club, no, takže chcete taky takovýhle batoh, tak zajďte do VK Fish Club, no, a poříte si ho, je fakt skvělý, jako vejde se mi jako do něj úplně jako všechno, můžu si ho položit takhle, no, a na mé poprvé já se zapnu jako dám tam. Mám tam podložku danou, ale tu si musíte tam samozřejmě přichytit sami, protože to je chycočky, že tam dáte třeba na karabinu tu podložku, jestli se tam dá nějak dát karabina na tu vaši podložku. Prostě takhle to vypadá. Mám kapsu tady v obrovskou, tam vlastně bylo křivno žrádlo, musím si dát vidličky, tady mám taky nic, nahoře si dám krmení, tady mám návazce, tři různě, fakt dobré, takže doporučuji. Z VK Fish Club. Nic, tak zatím jenom záběr, neměl jsem ani kameru, takže jsem pro ní letěl. Se vyhrýval na svým... A záběr. Záběr.
je tam malinká ryba. Malej cejn. Nemá nic smysl podívat. Tak mi stejně spadne do toho pobíráku. Se na ní podívejte. Jo. Mou pusinku a ať pošle nějakou kapří mega babičku. První ryba. Zase jako na schvál. Tak dobrý, tak tak. Tak právě se trošku popojil druhý prut. Nevím, ale já jsem tady to jdu zapnout z toho důvodu, že to, abych si to tam dal. Měl jsem tam vlastně to a bylo to úplně sežraný, jako oba dva prostě byly sežraný. Jo. A měl jsem žížalu. A tu kukuřici a červy, no. Měl jsem vlastně zkombinovaný jsem úplně všechno, ale já když tam měl tu rybu a myslím, že tam snadně není. Až to bylo tak úplně jemňoučky, jako si říkal, že jsem myslel, že tam ani není. Že asi tu daní takhle ty kukuřice asi zabírá. No dal takhle tu kukuřici jednu a potom druhou. Jo, a k tomu to je červeno. Ten čert to totiž trošku oživí. Teďka tam hodím žížalu. Mám jich jako ještě dost. Šmada, nechci dvě, chci jenom jednu. Ještě je jakože fakt hodně žížal. Takže já můžu klidně pensát. A už vím, kam to házet, no. Blíž ke břehu. Nějak daleko. Si myslím, že tam bude teďka jedno těch cejnů, ale myslím si, že jsem si to trošku tam trošku to tam asi vyplašilo tím, že jsem to jedno chytil. Prosím mi to, protože jenom se trošku promazat. Měl jsem plnou SD kartu. Ale se to tam asi hodím bez toho krmení. Protože nebudu to ani nějak překrmovat. Teď si myslím, že jsem tam to naházal dost. A to krmení nemám dost. Ale krmení už nemám moc. Čím bylo, že se mi trošku popravil ten druhý, to by mohla, kdyby se rozjel ten druhý, tak se vůbec nezlom, to už by to mohla být lepší ryba. Co spadlo. Nechápu, jak to ten cejn takhle mohl rozjet. A vždycky to mám úplně až dolů. Vlastně pojistku mám úplně utaženou, nebo ne úplně, ale utaženější, mám to vlastně někde dole. A kam mi to nějak padá, no proč? Musela být docela pěkný hejnocejnu, nebo špatný. Tam takhle uvidíme, jestli něco zabere. Znova.
To je trošku nepovedenější záběr té ryby, jak jsem chytil. Zatím nic, já jsem se šel projít, zapnul jsem si přijít poslech. Šel jsem na chvilku si poslechnout tekoucí vodu. A zkusím to asi potom na chvilku na splávek, až ty ryby skáčou jako fakt blízko k tomu břehu. Jako fakt blízko. Takže si myslím, že by to vůbec nebylo špatný to zkusit klidně na ten splávek. Pruty teda nahozený. Nel mi ani jeden. Jeden jsem měl zamotaný, ten, kde mám teď ty dva háčky. Ten jsem nějak furt motá, nevím proč. Asi moc dlouhý návazec. A ten druhý nevím, ten jsem ještě nevyndal, ale asi ho půjdu za chvilku přehodit. Dám tam nový PV. PVAčko. Novou pupku a zkusím to. Takže se ozvu asi při rybě. Páč nevím už, o čem bych asi mluvil. Uvidím, jak to ještě, jak to teda udělám, jestli bych to dal teda na dvě videa, nebo jestli jenom na jedno, jestli jim s tou řekou a tak. Takže uvidím. To je podle tak, tady to bude dlouhý. No záběr chčí jako kráva. Ale, že chčí jako kráva, ale mám rybu. A je pryč. Jo. Můžete vidět, jak to pomalu balíme. Pruty ještě jsem tam jeden přehodil. Přesto jak tak špršet a už nám jako začíná být velká zima, ty vole. Chcípám zimou. Tady červy a to už si to jako už tam nějak jako tak fiderně zbalený jako. Trošku jí znastavím takhle. Tak. No a mám tam to kukuřici a fakt se tam, a pejte se do toho batouse, pejde šina, takhle zvednu, jestli to je pořádně vidět. A tady se zhora mám takovou kapsičku a tam si vždycky mám takhle ty červy, tak vždycky si dám takhle tu kukuřici, jo, mám to, to je prostě všechno. No, ono jsem si zaplnil příposlech, protože přes ten dešť by jsem ani jako neslyšel ty pruty, to bylo úplně neuvěřitelný, to prostě to se začalo chcát v tu jednu chvilku, tak moc, že nebo slyšet jako pomalu ani vlastního slova, takže fakt hrůza, takže jaka ještě čekám, no úplně přestalo pršet, se může mít udělat van a může, jo, ještě trošku jako tak jako kapej malý kapičky, ale to je všechno. Mohlo by něco přijít, to už je po dešti, snad na poslední chvíli něco přijde, by bylo moc fajn, protože ten déšť prožít to bylo, to je zážitek, tyhle metry, jen tak nezapomenu, jako to bylo to lepší, jsem byl na prvním rybaření, jsem vlastně nedal ani neutupníka, to jsem měl natočený, ale už to nemám, jsem to smazal. A to ještě horší, to ještě sněžilo k tomu. A ještě jsem k tomu jako ten deštník rozbil, protože já prostě se mi tam něco urvalo, ale už jsem tam spravený, takže v pohodě. Takže snad se něco zadaří, byl bych moc rád, protože bych byl nerad, kdyby jako jsem tady byl dneska celý den jako bez vlastně jenom s jednou rybou jako. Měl jsem tam teda tam tu jednu ještě na prutě a záběry byly jako to prostě říct nemůžu. A já jsem to blbě seknul předtím tu rybu. No. Škoda prostě. Škoda ryby. Takže já asi jdu dovnitř, jdu se tam zavřít a jdu si sednout na podložku vlastně. Jo, takže vlastně já se tady takhle zavřu. Tady jsem takhle byl zavřený, jenom tady. Tak. Tak, tady mám podložku. To skvěle slouží pro sedzení, takže asi jdu sednout a jdu čekat na záběr. Jdu to zbalit. Nemám holty, nemám možnost. Nebo jaká zase začíná pomaličku, ale jistě pršet. Sice zatím docela slabě, ale už tak ty vole, to je docela mokrý a když u dešníku už nemám ani bočnice, takže jako
nechci tady být jako prochcanej. Ale je fajn, že ten návod... Do... Sakra, já jsem to chytil jako za bundu. Je fajn, že se to fakt nezamotává, jo, fakt se... Podívejte, jo, fakt se to nezamotal. Jo, pecka. Z toho velkou radost. Pupka furt voní. A furt plepo... Hele, tady kapr mrtvej. Ty, aha, máme tu mrtvou rybu. Kapra. Hele. Pejte se na ní, a to není dobrý moc. Je to? To moc dobrý není. Protože... Ten kapr nemá ani míru, ten má tak... 35, jako je fakt malinký, jako ten je... Fakt pídí midi, takže... Jsi mi mokro trošku. Pípáku mi asi trošku mokro, takže doma musím nechat usušit. Nevím teda jak, na vějaky budu muset asi komplet, asi nějak rozeberu a nějak to zkusím usušit jako ty na vějaky radši. To je přece jenom jako ještě nechci používat. I když si chci jaka pořídit nový, tak jako přece jenom jako chci třeba použít, chci totiž koupit jako ještě na stripru, ty, tak si tam, tak si chci pořídit raketu a chci mít tu raketu třeba až pojedem na chovnej, tak budu tam chytat na 3 pruty, takže to potřebuji na vyjak jako na ten jeden prut, jo, na ten jeden, abych jako mohl vůbec chytat na ty 3. A potom ještě potřebuji dát ten jeden, tady ten naviják ještě na ten jeden, který, na kterém chci mít tu raketu a chci to tam jako, to no, chci to tam tou raketou zakrmovat, pač jako kobra nevím, kobru si kupa nechci, ta raketa zakrmí víc, takže spíš tu raketu si chci pořídit, no. Jsem to tam. Jo, jenom jsem chtěl ještě zmínit, že to asi, ještě se na to podívám, dneska jinak zkusím jako, nevím teda, jestli se na to ještě dneska se mi moc chce dívat. Uvidím asi zítra na chatě, se podívám na to, zkusím tam se střihnout, nebo prostě jako zkusím tam dát zatím, jak se stříhat jako dnešek. A z toho uvidím, jestli tam dám i ty ryby z toho. I tu chatu, jak tam budeme, protože tam budeme asi na 3 dny. Takže uvidím, no. Prus by druhý prut. Vidíš, valím ten podběrák. Trošku mokrý, a co, no, všechno tak trochu mokrý. I kamera je mokrá. Sakra, jsem to hodil jako do nějakých sraček. No. Všechno, si to hodím všechno do toho, k nám do sušárny, takže... Takže tam mi to snad všechno uschne do zítra a zbalím, takže já se ozvu, kdyby náhodou zabrala tam ta ryba. Zatím čau.